A já to jsem nemyslel spolu. Myslím, že jakože maso se zeleninou, to je prostě něco jiného. No. To je jak svíčkové. A to nevadí. Hranolky se svíčkovou. S krutím masem. Krutí maso na zelenině, no, ale vypadá to jak svíčková, no. Trochu smetany, brusinky a je to hotovo. Kuličky, Co, Milane? Jak se ti daří dělat oběd? Brusinkové kuličky si dáme, jako boilí. Výborně. Já jsem našel lžičky, ale vidím tam, kde máte něco jakoby jiného. Příbore. Takže, dámy a pánové, chystáme oběd. Na rybníku Bude, ne? se nám zatáhlo, spadlo pár kapek. Ti dva už mají velký hlad. Měli jsme tady návštěvu, tak uvidíme, jestli nám přinesla štěstí nebo ne. Zatím ani píp. Kačeny konečně zmizly. Tak co, pánové, jak to vidíte dneska? Milane. Já myslím, že se nevyspíme. Milan se spalil, chudák, no. Já myslím, že se nevyspíme. Pavel si myslí, že se nevyspíme. Bude brát ryba za rybou. A já budu spát celou noc. A Milan bude spát celou noc. Jo, bude. Dostane panvičkou po hlavě a bude, no. On je zas červený jako rak, on jenom chlastá tu gořálku a pivísko. To je hovado. To nenalije, vole, tak co chceš? Asi půjdu k sousedům. No, podívejte se, jaký je rozdíl mezi Milanem a Pavlem. No, Já zase žeru furt, no. no ten žere, ten chlastá a já natáčím, no. Aha. Podívej si do zrcadla. Já jsem se díval. Bude to krásné. No ale hranolky mu jdou teda, no. Už jsou, žer. Dělej, nebo tě se žeru. Klidně papej.